Soudruzi, na mne nekřičte. To jsou závěry, soudruzi, to jsou závěry vyšetřování ministerstva vnitra. Hovoří se zde o pětičlenné skupině vysokoškoláků, nazvané Pětice smrti, s níž spolupracoval také Trávníček. A právě ten slíbil Valachovi, že hořlavina, již se políje, bude z chemické látky vyvolávající takzvaný studený oheň s minimálním nebezpečím smrtelného popálení. Takže děkuji. Vyhlašuji pauzu a potom... Přestávka.